Jitka. Pojď! Makej, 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 dobrý! Pojď, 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 pojď! Jo, zaber, jo, jo, dobrý. Dobrý. Pomoci překonali bariéru. Dobrý. Boxu. 30 udělů. Patnáct! Pojď! Pojď, jeden, jeden, Jitka je nejlepší! Jitka je nejlepší! Pojď! Zaber! Zaber ještě kousek, tam se chytí nahoře pořádně! Ty stojky, tak. Pádím, ale jaký jsi? Zaber! Zaber! Pěkně! Dáš to, my ti věříme! Zaber! Už to bude! Ještě! Zaber! Jo! Pomalu dolů! Pojď! Pomalu! To uděláš! Dej tam ty 25! To dáš? Dělej! Pojď! Dělej kanistry! Pojď! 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 To dáš? Za Madýlka! Dobrý! Pozor! Zaber, ještě! Pod rukama. Taky musí říct. Zaber, jeď rovně. Dobrý! Ona jde rovně, jo, tam jí položí. Jo, běž. Ještě kousek. 2 metry. Ještě kousek. Dobrý. Do okna. Makej. Pojď. Ty budeš kapařina. Dobrý. Pojď. Zaber. Jo.